Pane Volku, velmi náročný zápas s velmi výraznými momenty, tím nejvýraznějším asi červená karta pro Ladislava Krejčího. Bylo to po intervenci VARu. Co se tam řešilo? Zmaření jednoznačné golové příležitosti? Ano, dobrý den. Takže na hřišti jsme situaci vyhodnotili jako zmaření s tím měsledující útočné akce. A po správné intervenci VAR jsme situaci přehodnotili a po přeskumu na, na hřišti jsme vyhodnotili, že se jedná o zmaření z jedné brankové možnosti. Tudíž nasleduje červená karta. První poločas byl emotivní, velmi, a to z obou stran. Viděli jsme i žluté karty u střídaček. To bylo po komunikaci s vašimi kolegy? Ano, ano bylo to na základě spolupráce, kdy vlastně po té zmíněné situaci nastala nějaké sportovní chování v prostoru laviček. Tak jsme situaci vyhodnotili, takže jsme rozdali žluté karty na obou stranách. Byla to z vaší strany třeba i taková ne výhruška, ale upozornění, aby se ta situace uklidnila? Samozřejmě, při konci prvního poločasu ty, ty emoce a ta teplota stoupala, takže bylo to i z tohoto důvodu.